Vítejte u dnešního videa. Možná si teď říkáte, a Tome, kde je Amy? A já vám to teďka moc rád řeknu. Amy dneska byla ve škole a psala tam velmi důležitý předmaturitní test, dámy a pánové, a zvládla ho a dokonce na 84%. Tak jsem si tak říkal, že bychom mohli udělat znova to video o tom překvapení, ale tentokrát byste vy mohli jít se mnou koupit překvapení Amince. Tak já se tady ještě dopobalím věci do fitka, protože při cestě hodím ještě fitko a pojedeme na Chodov tam něco vymyslet a nakoupit luxusní dárek jako odměnu za to, že to tak skvěle zvládla dneska. Tyjo, proč musí být zrovna dneska takhle hnusně? Sledujte to, jo, začala zima a když půjdete takhle touto chodbou dál do bytu a jdete od okna sem, tak tady prostě ve 3 odpoledne je takováhle tma. Paráda. Ale to nám dneska zývají dnešního videa a jdeme na to. Teď už zbývá jenom takovej nepatrný malý detail a to vymyslet vlastně, co Amy koupíme, protože já to nemám tak geniálně vymyšlený, jako to měla Amy, takže musím nechat pracovat moje mozkový závity a vymyslet to během cesty, anebo nejdřív půjdu cvičit, abych to vymyslel v tom fitku. Ale zkusím to vymyslet teďka tady v autě, tak mi dejte chvilku. Tak jsem to vymyslel, dámy a pánové, a ten plán zní vymyslím to až v tom fitku. Ještě jsem zvědavý, jak v sobotu při takovýmhle počasí bude ten Chodov vypadat, takže doufám, že místo pro jedno auto, což jsem já, tam ještě někde bude, no. Uvidíme. Tak s Chodovem to zatím vypadá tak, že se na něj stojí fronta. Výborně. Tak schválně, kolik tam bude místa? Já potřebuji jet na střechu a kolik tam máme? Nula. Nula. To trošku možná mění plány. Dámy a pánové, nebudete tomu věřit, ale na té střeše, kde je nula místa, tak jsem přijel tady k fitku a zrovna jeden člověk odjížděl, takže tady je jedno jediné místo a mám ho já. Děkuji, děkuji. Takže jdeme cvičit. Cíl dnešního fitka je jasný, samozřejmě si zacvičit taky, ale hlavně vymyslet všechny ty věci, co potom půjdeme koupit a vy půjdete se mnou. Tak fitko bychom měli a už jsem vymyslel strategii, tak si pojďme říct, jaká ta strategie bude. Omluvte moje vlasy, sprchoval jsem se, každopádně strategie bude taková, že strategii mít nebudu. Protože minule vám to Amy všechno řekla na začátku a nebylo to tak napínavý. Já jdu nakupovat bez strategie a sám budu překvapený, takže ideální. Pro nějakou blbůstku, co udělá radost, samozřejmě tady. Můj cíl tady bude najít něco, co Amy taky sbírala jako malá, aby si to připomněla a něco si třeba taky otevřela, jako já jsem měl ty pokeše, jo. Takže jsem našel tohle. Mi říkala, že takovýhle ty postavičky, tady jsou i pandy, sbírala jako malá a tady dokonce se dají koupit, jakože si vylosujete, co jsou nějaký pohádkový postavičky. Tak já ji takhle jeden koupím, aby si otevřela a bude tam tajná postavička. Takže to beru. A teď kterou? Řekněte stop. Stop? Dobře, tak tuhle. Dám na vás. Tak blbůstku pro radost bychom měli, teď by to chtělo něco dobrýho, nebo něco takového. Tak pár těchto těch Kinder Maxi, to je jasnačka. Tohle by mohlo stačit. Tak potkal jsem tady holky, který vám chtějí zamávat a mohli byste mi dát tip, co vám Amy koupit jako dárek teďka. Protože já jí dělám překvapení teďka, jakože jí chci něco koupit, protože dneska zvládla jeden test ve škole a nevím co, tak mi můžete poradit, jestli máte tip. Co něco jako rychlý, co by vám udělala radost? Asi nějaký make-up nebo nějaký oblečení. Dobře, tak děkuji za tip. A pak mě napadlo, že bych mohl Amy koupit něco vánočního, protože miluje Vánoce a našel jsem tohle, dámy a pánové. Tady paní v Legu mi poradila, že mají tyhle ty dvě vánoční sestavy. Tady tohle je placka, to bych nechtěl, ale tohleto a tohleto mega hezký, tamhle to je sestavený vzadu. Takže bych vzal buď medvědy nebo louskáčka. Tak jsem se nemohl rozhodnout, kterou z nich. Tak mám obě a pojedeme potom domů za Amy, dám jí to a rovnou to sestavíme s vámi, abyste viděli, jak to vypadá, proto jsem vám to neukázal, že jo? Takže bude ještě tady building Lego v dnešním videu. Tak tady to mám všechno nakoupený a ještě pauzička na véču, měl jsem si takovýhle tacos. A po véče jedeme za Amy a všechno jí to dáme. Ještě bych chtěl poděkovat všem, kdo jste za mnou tady na Chodově přišli, protože jak tady bylo milion lidí, tak vás dneska bylo úplně hodně a mega mi to udělalo radost, takže vás zdravím tímto všechny. A nebojte se za náma chodit, protože nám to udělá totální mega radost a všichni, kdo jste za mnou dneska přišli, tak jste byli mega super a děkuju za to, vážíme si strašně toho. Tak Amy by měla být už doma, tak jdeme za ní. Čau, vítej v dnešním videu. Já jsem totiž za to, že jsi zvládla dnešní ten test velkej, tak jsem ti koupil taky překvapku jako ty mě v týdnu. Tak tady pro tebe něco mám malého. Tady to mám připravený. Tak tady to vezmu. Nenech se zmást taškou, jo? Může to být úplně něco jiného. Tak jdem to předat. Lego? Tak, unboxinguj. My budeme mít date night, Lego. No podívej se, co tam máš všechno. Oh, se srovnou. To jsou jakože vánoční ozdoby, abys měla v pokoji.
tohle je ten, tomhle si hrála za představení, tak to je, takže Amy hrála louskáčka, když byla malá, tak jsem koupil jako Lego louskáčka a tak vyrostl milý ty. Máš si srandu, tak to je úplně reálně dokonalý. No a dál se koukni. To je všechno. To není všechno. Ještě něco tak víc pro radost, aby to, aby za to, co jsi dneska udělala všechno. To zvládneš, pojď. A to je jak když jsem otvíral ty Pokémony, tak to můžeš otevřít a tam bude náhodný ten taky. Děláš si srandu. To máš jako, aby byl opening. Já jsem tohle sbírala, když jsem byla malá totiž s Angie. No teď já vím, já jsem to odhad správně. A pak už jenom něco, něco dobrýho. Ty miluju. Já vím. Takže máš radost? Jo. To si děláš srandu. Děkuju. Love you. Nemají zač. Hodinko. Tak jako první část, tady máme unboxing tohodle. Tak pojď na to. Na schválně, co tam padne. Počkej, na to potřebuji nůžky. A jo, nůžky. Velkolepý opening, tak stříhej. Já se úplně těším, já jsem to úplně milovala. To je miminko! Fakt? No, no tak to miluju. Koukej na to miminko. Já ho jdu rozbalit. Tak to je co pro tebe, viď? Jo, to si vybral reálně nejlepší. To vybrali lidi. Já jsem řekl lidem, až řeknou stop. Fakt? Ale když máš na videu. No teď jo. Já jsem je slyšel na dálku a slyšel jsem, kdy řekl stop. Tak... Ježiš, fakt? Tak jsem to udělal, to pak ukážu. Fakt, tak. Ukáž? To je tak malinkatý. Ještě křídla mu musí dát. Ukáž? Už se drží? No jo. Úplnej motýl. To je motýlo králík asi. Uí. Takže dobrý, vybral jsem to dobře. Děkuju. Poděkuji lidem, oni to vybírali. Já mám úplně flashback na moje dětství. Dámy a pánové, abyste si dokázali představit, proč jsem ty zvířátka sbírala. Tak... Proč já jsem jí koupil to, co jsem jí koupil. Ano, protože já vám tady teďka ukážu, co jsem měla jako malá a s čím jsem si hrála. Já jsem vám to tady teďka vytáhla a dala jsem to zase dohromady po mega dlouhý době. Úplně si pamatuju, jak jsem si s tím hrála, když jsem byla malá. Chci vám to ukázat, protože to je úplně prostě tak dokonalý. Pojďte se na to podívat. Zabralo to hodně času. Jo. Tak, koukejte, to je celý domeček těch myšek. A já vám to ukážu uvnitř, jo. Tady je pokojíček malýho mimínka. Tady máš je takhle hračky, jo. Takhle, tam je fakt úplně všechno, každý detail. Tohle to je třeba kostička, aby si mohlo to mimínko hrát. Kačenka a tak. Tady máme koupelnu. Takhle zrcadlo. Tady, když odkrajeme plachtu, ono je to hrozně malinký, takže já už mám na to docela velký ruce. Takže tady je normálně ta plachta, ale ukážu vám, co je za tou plachtu. Tady máme takhle celou vanu. Teďka jdeme do spodního patra. Tady máme takhle kuchyňku. Celou kuchyňku, dětská židlička. Takhle tam je lednička, vajíčka. Je. To byla zelenina. To je zelenina. Houba, vidíte ji tam? A tady je takhle obývák, tam už sedí maminka s tatínkem, tamhle jsou vstupové dveře, mají tady noviny, prostě není to dokonalý. A tady je zahrada, tady je babička, která hlídá moje nový malý mimínko, tady. A tady takhle ještě klouzačka pro mimínko a tady mají takhle garáž, jo, tohle to je pro mimínko, tohle je pro dospělýho. Není to takový rozdíl, ale jakoby... A tady takhle oni třeba ty myšky dělají i takhle myšičky na vozíčku. Já tady mám prostě z dětství ještě spoustu takových věcí schovaných. Vypadá to teďka to, ale prostě je tam milion různých věcí, myšek a tak. Tady mám ještě třeba takovýhle domeček, takovejhle. Protože my jsme si s tím hráli hrozně moc s Angie, když jsme byli malí, takže máme tenhle ten baráček, pak máme ještě další chaty. A prostě všechno, co šlo, to my jsme si to přáli ke každým Vánocům, ke každým narozeninám. Úplně to byla naše prostě věc, kterou jsme nejvíc sbírali, takže já jsem si tady teď úplně zavzpomínala a úplně miluju prostě. To je tak, to jsou tak krásné hračky, to jsou prostě tak krásné hračky, miluju, viď? Boží. Řekni to. Já jsou to hezký hračky. Kdyby byl holka, tak se mi to asi taky líbí. Mně se to hrozně líbí. Takže tak, moje děti si s tím určitě hrát budou. Nemají na výběr. Nemají na výběr. Dobrý den, druhý den. Asi si říkáte, proč je zase světlo.
A já vám to hned vysvětlím. Je to z toho důvodu, že už je druhý den a my teďka jdeme skládat Lego, protože my jsme to nestihli už včera a já jsem nemocná. Slyšíte to, jak takhle mluvím úplně divně? Tak to je proto, že jsem nemocná. A proto jsem ještě v mém pyžámku a proto to skládáme v postýlce. Takže ale i tak to bude dobrý. I tak to bude libový, já se na to úplně těším. Jakože nemocná, jak já mám jenom rýmu a kašel, jakože to nejsem nějak mega hodně nemocná, jsem jenom nastydla trošku. Ale jdeme tady si v postýlce poskládat nový Lego, že jo? Těšíš se? Jo. Já taky. Tak, rozbal nám to zlato. To tak tam je docela dost dílku. Tady jsou ty dvě postavy a tady je celý návod. Jo, takhle to bude pak vypadat. Jezus, jdem na to? Jdeme na to. Opening prvního. Druhý pytlíček. A už jeden podle návodu. To má strašně moc stránek. Jo. Jej, mi už to tady úplně valí. Tyjo, hustý. Tyjo. Tak, už máme tohle a jdeme skládat dál. Tak Eminka má prvního ledního medvěda. Každopádně fun fact o Amy, že Amy prej skládá poprvý v životě Lego. Jo. A hrozně mě to baví. Pytlíček číslo 2. Vždycky, když jsem byl malej, tak jsem úplně miloval tyhle ty jakkoliv průhledné kostičky, ty jsou úplně nejhezčí. Tak tohle to by byl led pod medvědy. Aha. A trojku. I mi tady zatím hrotí tady pytlíček číslo 3 a já jsem postavil letadlo. Každopádně, dámy a pánové, si myslím, že tenhle ten dárek jsme vybrali naprosto perfektně. Děkuji za pomoc. Teď mám větrný mlýn zase, koukej. To je super. Wow. Na? Děkuju. Druhý medvěd už je na světě. Sedí, on stojí na saních. Je to tak. Takže máme tyhle ty tři kusy takhle. A ještě strom. Tada! Wow. Koukej to na to. To je tak hezky vánoční. Tak máš výzdobu aspoň. Ano. Tohle to bychom měli a teďka jdeme ještě na to druhý. Já se těším. Já jsem možná třeba v minulosti nějaký Lego trošku skládala, ale tím, že jsme prostě si s holkama hráli s různýma jinýma věcma, tak jsem moc Lego jako neřešila a zjistila jsem, že mě to fakt strašně baví. Že jo. Takže jdeme na to. Tak, unboxing. Dva, tři a ještě návod. Tak, jdeme to rozbalit. Čeká nás teďka opravdu nelehký úkol. A to se stavit tohoto louskáče. Jdeme na to. A zjistili jsme teďka, že tu hlavu buď můžete mít jako takhle jako holku, nebo přestavit na kluka a bude vypadat takhle. A nám se víc líbí tohle, takže to bude asi kluk. Jo, já chci kluka. Přesně, takže tady už máme základ. Final touch. Ahoj, já jsem Louskáček. Tak dámy a pánové, my to máme hotový, takhle to vypadá, složený. A tady jsem to dala jako výzdobu. Je to úplně krásný. A úplně strašně mě to bavilo, takže určitě... Jsem trefa do černýho, dámy a pánové. Totálně, takže určitě budeme ještě natáčet nějaký skládání Lego, protože mě to hrozně baví. Takže nám zase dejte vědět do komentáře, jestli by vás bavilo třeba celý video, kde bychom koupili něco většího a složili to na to video. Nevím, jestli prosím, se to natáčí, pište, ale že jo. To tam. Mě by to hrozně bavilo. Ať máme radost, napište to. Tak tohle to by bylo pro dnešní video. Všechno nezapomeňte dát odběr, like, napište nám do komentáře, teda, jestli byste chtěli víc takových videí. Doufám, že se vám překvapko, který jsem pro Amy připravil, líbilo. Amy podle mě byla spoko, takže to je pro mě stejně hlavní. A vidíme se u dalšího videa. Vidíme se u dalšího videa. Čau zatím. Wow.